Ahoj, já jsem Martin. A já jsem Bára. Je začátek září a nacházíme se ve Studenci, což je malá vesnička nedaleko Semil. Dnes tu strávíme den s juniorským mistrem světa ve skoku na lyžích, Romanem Koudelkou. Tak pojďte s námi. No tak se zahřeje, dá si pár koleček výklusu, potom se protáhne a až bude úplně protažen, tak ho čeká dynamika. Že to vím, že to hodně baví, ale taky se mě ty chvíli třeba ti vůbec nebaví skákat, nebo si říkáš, že tím neseknu, nebo... Tak právě proto jsem dával příklad těm mladým, aby ten můj neúspěchu to nevzali, jo. Protože je hodně situací, kdy člověkovi to nejde a dělá cokoliv, tak prostě nemůže skočit, ale já věřím tomu, že když bude poctivý trénink a všechno, že se to jednou dostaví a ta drtma se jednou vrátí. Že trénink máte pětkrát týdně? Nebo Záleží na tom, jak jde, vlastně přizpůsobujeme se to podle podmínek, když se někam odjíždí, tak se jde třeba jinak trénovat, než když je celý den volno. To není časově náročný část tu školu, jak se zvládal to asi nějaký plán měl? Tak měl jsem individuální studium na sportovním gymnáziu v Vilemnici, určitě tam mě vyšli strašně vstříc, bez jejich pomoci bych asi tu školu nikdy nedodělal, protože kloubit vlastně profesionální sport a školu je velmi náročný a za to jim patří určitě velký poděkování. Byl ty školy jakož osobní život, jak jste vůbec zvládal třeba osobní život, nějaký přítelkyně s tím školou dohromady ještě s tréninkem a to asi bylo hodně časově náročný, takže... Tak určitě, dalo se to, jo, nebo. Určitě to je časově náročný, ale já mám přítelkyni 3 roky a zatím nám to klape, takže jsem spokojený a určitě i ona se musí malinko přizpůsobit tady v tom, protože není to jak normální páry, když to vemu, že si jdou v klidu do kina nebo v klidu se jdou někam projít, tak u nás to je vlastně, že já 80% zimě jsem pryč a nejsem doma vůbec, takže musela se přizpůsobit, ale jak říkám, zatím to zvládáme a doufám, že to bude pokračovat. Tak nějaká sportovkyně nebo? Není sportovkyně, ale ta je spíš studijní typ, takže studuje. Jste se seznámili ve škole nebo? Ne, seznámili jsme se vlastně jednou na jedné zábavě a od té doby jezdí se mnou i na tréninky, občas se mnou si dají zatrénovat, takže takový pohodový vztah to je. A teda, když už máš tam u toho volného času, chodíš třeba někam s klukama na pivko nebo nějaký pařby nebo něco takového? Zajímavý, tak, tady na to za tolik času není, ale určitě když je po sezóně, tak si rád jdu s klukama vlastně sednout, jako všichni ostatní, jsem normální člověk, tak určitě si jaký sednu, dám si pivo, ale během té sezóny to je určitě náročný, takže během sezóny to moc nejde ani. Teď jsem se stál patronem zrovna, jo? Tak já nevím, byl jsem zrovna vybraný, takže byl jsem za to strašně rád, protože je to zase ukázat něco těm mladým a malinko motivaci, aby měli, takže tam jsem spokojený. A co byste zkázal rovnou těm mladým třeba, co budou soutěžit? Tak hlavně, aby byli pilní, aby to nevzdávali při prvních neúspěchách a hlavně, aby poctivě trénovali. Jaký si myslíš, že je tvůj přínos pro tuhle soutěž? Tak hlavně, jak jsem říkal, ukázat těm mladým, že první neúspěch neznamená hned skončit se sportem a hlavně ukázat, že z normálního kluka, že se může stát taky kluk, který závodí, se tomu pohár, dostane se na olympiádu, procestuje svět a podobně.